Můžem? To je moc. Počkej. Já mám kozy teďka. Takhle. No. Jo. Jdem. Rejžo, můžem. Teď nahrávám já, mámičko. Mazej. Taťulda říká, že jsem dřevo. Vždycky si najde důvod, proč. Oko mi mrká mírně vlevo. A mozek vyvrtal červotoč. Gis, kde mi? Gis, kde mi? A ještě raz. Gis, kde mi? Brut je tež dobrý. A sedm. Pořád mě kurde někam tahá. Já nemůžu se utrhnout. A pak mám někdy slovník vraha. Žerika mám chuť nakopnout. Gis. Kde mi? Gis. Kde mi? Gis. Kde mi? Kde mi to, taťuldo? Fajn, noni. Proč pořád ze mě robí vola? Co pak jsem malé dítě? Na protest asi zaplápolám. Či podřežu si nitě. Ha, ha. Ne, ještě jednou, počkej. Je to tak. Dobrý. Pane zvukáře, bylo to dobré? Super. Pěkné bedinky.